Tak, přátelé, já doufám, že mě dobře uslyšíte, ale já si ten mikrofon pak do helmy vypnám, budu něco vyprávět. Uděláme takovou poslední projížku na týhletý motorce. A ano, je to pro mě asi poslední projížka, mám tam fakt málo benzínu, tak ani ještě vyjedu. Ale jde o to, že ta motorka jde prostě do soutěže. Jo, to mě prd. Ta motorka jde do soutěže 3. dubna, protože se nám to opravdu blíží. To znamená 3.4. ve 20.00 jde na mým Hero účtu video. A kdo budete v komentářích první, tak tu motorku ode mě dostanete. Já se na ní tyko jenom kousíček svezu rozlučkově. A jak jsem říkal, někdo se mě na to i ptal, jakýkoliv první komentář. To znamená, že můžete poslat třeba i tečku. Jo, abyste byli prostě rychlí. Já si jenom mrknu, jestli mám zapnout nahrávání. Nahrávání běží. Takže udělám fakt kousíček, pár minutek, poslední rozlučkovou jízdu. Ať vidíte, jak ta motorka jezdí. A to je samozřejmě celý. Já jsem si musel opravdu vypnout ten mikrofon v helmě, protože dneska tady u nás fouká opravdu extrémní vítr. Fakt by mi nebylo rozumět, prostě to nejde, jako já jsem rád, že mi to nesfouklo. Na druhou stranu budu něco vyprávět, jenom vám to jakoby v rychlosti shrnu. Tohleto video já točím vlastně jenom z toho důvodu, takový rozlučkový video, jo, a taky jsem vám chtěl ukázat, že ta motorka prostě bez problémů jezdí, říkám takhle, bez problémů. Já jsem motor rozpůlený, rozdělaný neměl, na takový to nenáročný ježdění, hele, v pohodě. Na druhou stranu je to spíš motorka jako nějakej, řekněme prostě projekt, jo, ale já to beru ze svýho pohledu, už mě prostě není 15, už jsem tak nějak trošičku jakoby vyrost z toho jezdit na všem, co se prostě hejbe. Na druhou stranu, abych vám to v rychlosti zopakoval, tak 3.4., to znamená teď za chvilku ve 20.00 na mém Hero účtu, ano, podotýkám, ta soutěž je prostě na mém Hero účtu, tečka, nikoho do toho nenutím, je to každýho volba, jo, ale máte to prostě ve svých rukou. Tak toho 3. dubna ve 20.00 na mém Hero účtu vyjde krátký příspěvek o této motorce. Jakýkoliv první komentář, to znamená opravdu, kdo napíšete první jakýkoliv komentář, ode mě tu motorku dostanete. Tak ji prostě ode mě dostanete. Je jedno, jaký to komentář bude, jedno, jestli pošlete ahoj, nebo jestli jenom ťuknete prostě nějaký random znak do klávesnice, abyste byli první, tak jo, počítá se to. První komentář vyhrává. První komentář vyhrává. A já vlastně ještě z toho, aby to bylo opravdu transparentní, tak budu dělat vlastně stream. Já to budu streamovat, bude z toho prostě živák, jo. Bude živák z toho, jak tam vložím ten příspěvek. A bude z toho živák a uvidíte vlastně v reálném čase, jak tam běží ty komentáře. Takže fakt to bude transparentní a kdo tu motorku chcete, je to ve vašich rukou. Nebudu nikoho losovat, záleží to prostě opravdu na vás. Jinak hele, ta motorka prostě pro mladýho kluka jde na blbnutí, takovýhle zapadlejší silničky, hele, ta motorka to úplně miluje, jo, tohle to je za mě opravdu ideál. Já jsem si ji koupil jenom z toho důvodu, já jsem potřeboval světlo, přední takhle, zadní světlo, potřeboval jsem tachometr a nosič, to je celý, co jsem z té motorky potřeboval, ale ono se to blbě schání, takže jsem prostě koupil celou motorku. Posílám jí dál, ta motorka byla nepojízdná a nešla startován, takže jsem ji pouze oživil, to znamená, že se klasika, vyčistil karburátor, seřídil se, zabrousila se vlastně do sedací plocha, protože byl křivej, přetěsnil se a seřídilo se zapalování, to je celý, co jsem s tou motorkou já dělal, takže ta motorka funguje, tu motorku jsem rozejbal. Na druhou stranu já nevidím dovnitř do toho motoru, já ten motor jsem neměl vlastně rozpůlený. Konkrétně tenhle ten neměl. Takže se mě neptejte, v jakém ten motor je stavu, protože já to nevím. Já to opravdu nevím, už jsem říkal, že to nevím. Ale je to motorka relativně zadarmo. No, vlastně není zadarmo. Členství mým Hero účtu stojí 140 Kč měsíčně. Je to 6 euro za okrouhleně 140 Kč. Takže ten, kdo ji ode mě vyhrajete, dostanete, tak berte to, že tu motorku, ano, máte ji za 140 Kč. Ale jak jsem několikrát ukazoval, volnoběh drží, jezdí, brzdí krásně a to pružení nebo ten podvozek té Suzuki 125 je za mě prostě fajn.
Já jsem samozřejmě rád, že jste to video dokoukali až sem. Na druhou stranu jste se mě tak někdo v komentářích na Instagramu ptal, jestli k té motorce nechám baterku. Ano, nechám tam baterku, nevím, jo, ono je vlastně z druhé strany, sorry. Nevím, jestli tam nechám tuhle a mám ještě jednu gelovku 6V. Ne, to nevím, ale baterku vám samozřejmě k tomu nechám, jo. Přišel mě ještě jeden takový fakt zajímavý komentář na Instagram, jestli jako, tak myslím vážně s tou soutěží, ne? Mě to trošku překvapilo, lehce mi urazilo, protože hele lidi, upřímně, jako co bys toho měl? Ono, jakou má tato motorka cenu reálně? Jo, tržní. Já nevím, kdybyček viděl někde prodávat, tak někdo by to koupil třeba jenom kvůli motoru, jo, jako kvůli dílům, nebo na nějaký blbnutí, já fakt nevím, jakou to má cenu, 5, 7, 10, max i strop, jo, strop. A jako když vím, že kolem 4, jako když jsou ty motory hezký, kolem bůra, chodějí kompletní funkční motory na 477, tak myslíte si, že mě by se to jako vyplatilo kvůli 5000 to nějak fejkovat? Ne, opravdu nevyplatilo, jo. A proto jsem i říkal, že z toho bude živák. Já to budu streamovat na YouTube. Bude to živáček a budu to streamovat na YouTube. To, jak já tam vložím ten příspěvek na můj Hero účet, přesně na to kliknu. Vy to všechno uvidíte v reálném čase a uvidíte i to, kdo byl v těch komentářích první v tom reálném čase, protože já to budu natáčet a budu dávat vlastně aktualizovat na druhém zařízení, jo. Takže fakt to uvidíte v reálném čase, jo, takže je to prostě transparentní, ale mě o to nejde. Jak jsem říkal, já jsem tu motorku koupil fakt jenom kvůli těm dílům, tak to posílám dál. Na druhou stranu, já opravdu nevím, v jakém ten stavu, v tom stavu, v jakém je motor, jako nebo ne, nevím. Hele, jezdí to, funguje to, ale já nevidím dovnitř, já jsem nekoukal, v jakém stavu jsou lamely na spojce, v jakém stavu jsou ty hřídele, v jakém stavu je ozubení, v jakém stavu je klika, prostě ne, nekoukal, jo. Jak jsem říkal, já tu motorku jsem jenom rozchodil, rozhýbal a čeká na vás. Jednoduchý, čeká prostě na vás. Takže 3. dubna ve 20.00, nezapomeňte na to, a na mém Hero účtu. A jo, prostě já mám primárně Hero účet na to, že je už prostě nebavila jedna věc, jo, mě fakt týdně přišlo 10, někdy i třeba 20 zpráv na Instagram, jestli nevím, prostě proč se děje tohle, proč tohle, jo, lidi prostě chtěli, hlavně většinou prostě kluci třeba s pionýrama tak a prostě rady. A já už jsem, není v mých silách na to odpovídat a každý si musí uvědomit, že můj čas něco stojí. A ten čas je bohužel v dnešní době skoro pozdraví, nejcennější komodita, jo. A já když se někomu jakoby věnuju, snažím se mu poradit a ten člověk nedokáže říct ani dík, proč bych to dělal, sorry. Takže proto mám Hero účet, kde se vám věnuju. A hele, když s tím má někdo problém, mě to jako nevadí, mě to jedno, já si jako nemusím s někým prostě psát, jako proč bych to dělal, že jo. Samozřejmě, když jsou lidi v pohodě, já rád pokecám, jo, určitě, nemám s tím žádný problém. Ale prostě jsem se setkal s tím, že jsem někomu věnoval svůj čas a ten člověk ani nemohl říct, jo, hele, děkuju, hodina mýho života v háji a ani jsem za to nedostal, děkuju, tak říkám, sorry, ne. Ale proto, pro skalní fanoušky, jestli ta soutěž bude mít úspěch, jako jsem už někomu z vás dal Mustanga, wow, ne, auto, motorku, jo, já mám Mustanga, tak jestli ta soutěž nadále bude mít úspěch, jo, budu v tom pokračovat, klidně koupím ty vole random motorku, někomu z vás ji prostě dám, ale fakt to bude probíhat jenom na mém Hero účtu. Já vám děkuju za pozornost, dík, že jste to dokoukali, já jsem, těším se na výherce, natočím s ním určitě krátký rozhovor, z předání té motorky bude video, takže vy to všechno uvidíte, mějte se hezky, díky. No a vlastně hezký zbytek velikonočního pondělí.